Čus lidi, já jsem postavitem vás u další verze Heroes Angels. Dneska se podíváme na Jak Panzer 38T Hesser. Je tak, je to stíhač tanků, vyrábělo samozřejmě Německo. Logicky, není to žádný cizí tank, který si Německo přisvojilo, jako to třeba bylo Panzerkampfhagen 38T, bylo to původně LT-38, ale to si potom samozřejmě si přejmenovali. No nic, jsem to dlouho zdržovat, dáme si tady všechny mapy. To je jedno, dáme do bitvy a uvidíme se, až budeme v ní. Jsme teda v bitvě, útočíme na poslední bod B1, tamhle u toho těch maximů nic není, ale zapomněl jsem zrovna, jaký to má dělo, ale tuto, ten kulomet, kde je můj pomocný střelec, je myslím normálně MG34, jo, má to tu klasickou konstrukci. Teďka u toho Hessera nebo asi snad u jediného tanku, který mají Němci nebo u nějakého stíhače nebo takhle celkově. A sakra. T-34, 76. Pal. Žer. Tak. Pojď. Dink. Ať je to dink. Nice, je to dink. Dobrý, mám ale assist, no, ale tak co už. Nice, takže další stíhač. Na něco zveme si teda. Vezmeme si teda dalšího Hessera, ale úplně se zapomněl to dělat. Já se to potom zjistím a takhle vám tady projede ten nápis, nebo ten název toho děla. Mimochodem, po válce část těch Hesserů dali do naší československé armády a část dali do polské lidové armády. Takže potom byl Hesser celý takovej rozsadej po Evropě nebo takhle. Mimochodem Hesse taky vyráběla naše Škodovka v Plzni, což je moje rodné město, takže jsem na to hrdý, že se Škodovka mohla podílet na výrobě německých tanků. Tak tam ta právě taky vyráběla LT-38, který nám potom sebrali, ale to už jsem vám říkal ve videu právě o LT-38. Já vám takhle ukážu, jak tady funguje ten pomocný střelec, který má takhle otočnou hlaveň. Vidíte, prostě... No super, obsazuje nám 0-1, myslím, že to je bot, nebo 0-2, 0-1 bych řekl, že to je 0-1. Takže to je nice. A už tady někdo střílí, ale... Ještě tak vědět odkaď. Já to nevím. Týpek ho na ně přežil. Vstoupit. Super. Vážně tam je, vážně tam stojí panter a jako cože? Proč ten panter není schopný vjet za tím tečkem, když ten panter je asi těžký tank, ale to tečko je střední tank. Bylo dokonce, ne, střední to je tank, střední. Tak proč ten teda za ně nevyjede? Jak peklo? Proč? Co jsem komu udělal? T-34, no, už nás tam střeluje. Co s tím uděláme? Jedině bychom to museli být takhle. Za směrem, no, a už na obsahuje 0-1. To je blbý. Co uděláme teďka? Tam jsme v pasti. Nebo, že by se stáhnul. Musíme tam přejet. Oho. Super, nejedu nikam. Čau, mějte se. Kosmulat zrovna, no. To je lehký target. Sáhnu se ale dopryč. Vím, jako zbavili, ale... Jako co tam budu dělat? Co bych tam dělal, že? Nice, budu mít pomocního střelce. Tak pojď. Nastup ke mně. Ty si ale si jistý, že pojedeš se mnou, protože pokud pojedeš se mnou, tak umřeš nahned. Pojedeme za T-34, pojedeme na hon na T-34, to je. Co říkáte na traktor na papě Kutor? Já si jako myslím, že je dobrý, ale že je pomalý, že více vám vyplatí spíš tam jet
s kolem. Že ten, to kolo bych řekl, že je rychlejší, ale nevím, no. Teď jsem si jistý. A? Kořist! Cože? A potřebuji opravu, no. Já furt to nevidím. Tamhle. Aha. Jasný. To je ta samá T34, no. Když se nás tady drží, musíme nějak... Já vím, co uděláme. Objedeme to takhle. A vpadneme jim dozad. Jo, to... nevím, jako jestli jsme z toho schopní, ale zkusit to můžeme. Nejsem si jistý, ale... Tam mají zase rusové body. Já si myslím, že to mají rusové obsazený, ale zase tam se vysazovat nebudou, protože mezi hlavní boje jsou tady mezi 01 a 34. Dobře, objedeme to. Tady pěchota, ty je to úplně uprdele, že ztrácí bod. Já jsem nepro... Kde to uprdele? Já jsem neprorazil na poprvé. Tak tady se trošku počkávám. Jedem dál. Jeď, pojď, všechno v pohodě, jeď. Nepojdeme po silnici. Pro zajímavost, Headster měl dojezd v terénu 800 km. Takže přibližně Plzeň Praha po dálnici, ale ještě byste museli trošičku přetankovat na těch 10 km, protože to je 90 km, že jo. Američan do osvobození Prahy taky zbýval okrát. Tak málo. To je tam. Jdi do prdele. To mi ho vyhnul teda. Nice. Aspoň je to asistence. Aha. Tank dole, vidím ho. Jo, strom. To je jaký dobrý target. Co musíme dělat? Nice. Nejde nic. Nic mi nejde nuzat. To je dobrý. Hetře. Nechtěl... Tyjo, já ho nevidím. Asi z toho se. Já tady kempím, proto, abych... Aha, takže tam vzadu někdo umřel. Jaký pas jsme? A, 6x6. Ty pičo. Kilo na dosah. Teď nebo nikdy. Rush tank. Tak taky dobrý. Ale teďka pokud byl zničen, mohli bychom mít asistenci, myslím. Takže to by taky nemuselo být špatný. Ovšem... Jak to bude, to nevím. Zničili jsme 3 tanky. To si myslím, že je dobrý. Ještě si počkáme, jak to dopadne s tou naší T-34, 85, model 1944. Protože ta nám nadělala hodně, hodně špatností a nedostali jsme se kvůli ní někam lépe do lepších částek tabulky, do lepších částek tabulky, co naděláme. Já si jenom se na ní namířím, můžeme po ní zkusit vystřelit, třeba by se nám to povedlo zabít. A ta svině je prostě silná. Ta svině je silná. Ještě takovou třešničku na dortu, abyste nebyli smutný, že všechno je úplně špatný. Ta
Tak, mám objednaný mikrofon. Na, tady máš ty hajzle. Mám objednaný mikrofon Jemky. Ne Jemky, Jemky. Co to jmenuje? YM1020GI. Dělal jsem se na recenze, je to dobrý mikrofon. A to dost mých známých, ale všichni říkají, jak je to dobrý mikrofon, takže si myslím, že mi bude sloužit dobře. Objednával jsem ho na CZCčku, to je takový ten ověřený obchod, kde nemusím riskovat, že mi přijde nějaký šunt, protože jsem se třeba sdílel, že někomu přišel se zalepeným tlačítkem on off, který to taky má. Takže to je dobrý. A třeba mohl bys to laskavě vyjet. Já vím, nejsi zrovna nejlepší stíhač tanků. Ale tohle by se nám mohl zvládnout. Takže už konečně tam neuslyšíte takový ten protivný šum, protože to absolutně nemám. Jediné, co mě fakt bude hodně štvát stát, je jeho citlivost. A to bude hodně špatný, protože má citlivost má prý velkou, ale třeba se bude nechat nějak vylepšit. A tuto by mohlo být ještě kill stíhač tanku. SUčka. Nebude. Protože ho nevidím. A už ho vidím. A už ho nevidím. Už ho vidím. Pal! Ty! To si až prdel, ne? Vždyť jsi tady nebyl! Ty šmejde, no. OK. Toto by bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike, napište, aby se mi chtěl zlepšit. Já se vám zvučím nějaký další rozdíl, hero, nebo nějaký live streamu, nebo z nějaký jiný, takže smějte a čus.